Zdarec lidi, u dnešního videa si povíme něco o funkci onDelete. My jsme se s ní vlastně setkali v minulosti, když jsme vytvářeli naše tabulky v té databázi firemní, kde jsme některé hodnoty, které představovaly cizí klíče, nastavovali na onDelete set null anebo onDelete cascade. Řekli jsme si, že právě někdy později si vysvětlíme přesně, jak tato funkce onDelete funguje, a ta chvíle nastala právě nyní. Ten onDelete vlastně nám dělá to, že nám určuje pravidla, jak se nám nějaký hodnoty, které jsou v těch tabulkách zadaných, které jsou současně cizími klíči, jak se budou chovat v případě, že je vymažeme. Pokud máme hodnotu nastavenou na onDelete set null a smažeme ji, tak se nám ve všech ostatních tabulkách, kde se taky objevuje jako cizí klíč, nastaví na hodnotu null. V případě onDelete cascade se nám ta hodnota v těch ostatních tabulkách úplně smaže, celý ten řádek se smaže. My si to nejlíp ukážeme hnedka na našem příkladu firemní databáze. Akorát bych vás poprosil v tom kódu, který jsem nazdílil v předchozích videích, při vytváření ty firemní databáze, tam byla chyba u tabulky, myslím, že dodavatele, a v prodejích. Tam byl právě nastavený špatně ten onDelete set null a cascade, tak já nazdílím dole pod videem ještě jednou ten kód, tak si to opravte. A jinak myslím, že se do toho můžeme pustit. Tady vidíte kód, který jsme využili na vytvoření tabulky obchody, shops. A právě zde máme cizí klíč, který nám říká jakoby toho vedoucího té prodejny a odkazuje se do tabulky employee. A máme ho nastavený na onDelete set null. To znamená, že v případě, že by jsme toho daného vedoucího třeba propustili nebo ho potřebujeme vymazat z databáze, tak jak se bude chovat ta hodnota vedoucího prodejny zde v tabulce prodejny. Jestliže to máme nastavený na onDelete set null, tak se samozřejmě ten zaměstnanec vymaže z tabulky employee, ale v tabulce prodejny nám vlastně ta prodejna zůstane, protože není důvod mazat celý řádek, a jenom se nám nastaví vlastně ta hodnota toho vedoucího prodejny na null. Takže si to hnedka ukážeme. Vedoucí prodejny číslo 1 v Praze je zaměstnanec s ID 6, což je Lucie Vimerová, takže napíšeme delete from employee, emp ID se rovná 6, což je ta Lucie Vimerová. Tak ji vymažeme, vidíme, že se nám úspěšně vymazala. Nyní, když se koukneme na naší tabulku employee, tak vidíme, že nám Lucie Vimerová zmizela. A když se koukneme na tabulku prodejny, tak vidíme, že stále tu máme naši prodejnu Prahu, ale hodnota shop managera, toho vedoucího, je nastavená na null. A to je právě to, co nám dělá ten onDelete. Říká nám, jak se mají chovat cizí klíče v případě, že ho z té zdrojové tabulky vymažeme. Druhým příkladem, který si ukážeme, je onDelete cascade. Zase sem vložím kód pro jednu z našich tabulek, kterou jsme v minulosti vytvářeli, a je to pro dodavatele. Máme zde jeden cizí klíč a složený primární klíč. Ten náš primární klíč je složený ze shop ID, která se nám odkazuje jako cizí klíč do tabulky shops, a pak supplier name, což je prostě jenom jméno toho dodavatele. Zde jsme nastavili onDelete cascade. To nám vlastně udělá to, že pokud vymažeme tu prodejnu z tabulky prodejny, tak samozřejmě ten dodavatel v tabulce dodavatelů musí se smazat taky, protože nám se tu některý dodavatelé opakují. Vidíme, že například konfekce Praha SRO dodává do Prahy a Dánský velkoobchod dodává do Prahy, ale není důvod, aby ten řádek tam zůstal, pokud už pobočku v Praze nemáme. Takže my chceme v případě, že zavřeme jednu pobočku, aby se nám ve všech ostatních tabulkách ta hodnota vymazala, která by se odkazovala do té Prahy například.
Dalším velmi důležitým důvodem, proč vlastně ten on-delete cascade potřebujeme, je v případě, kdy máme tabulku, kde je složený primární klíč a jedna z těch hodnot je cizí klíč. Jelikož když smažeme ten cizí klíč, ten primární klíč už by nedával smysl, protože má dvě hodnoty, jedna z nich je cizí klíč a vždycky ten primární klíč musí jedinečně definovat tu danou hodnotu v té tabulce. Takže v tomto případě také použijeme on-delete cascade, aby při smazání cizího klíče z primárního klíče nějaký tabulky nedošlo k chybě. Takže když sem napíšeme zase příkaz delete from shops, where shop ID se rovná 1, tak teď se koukneme zase do našich obchodů, tak vidíme, že nyní tam máme jenom Brno a Plzeň, takže ten obchod se nám úspěšně smazal. A nyní, když se koukneme do suppliers, tak vidíme, že nám tu zůstaly už jenom dva dodavatelé, a to jsou ty, kteří dodávají jednou do Brna a jednou do Plzně, takže Kabáty Zimmermann a Konfekce Praha SRO. Ale celý řádek vlastně těch dodavatelů Dámský velkoobchod, akciová společnost a Konfekce Praha SRO se smazali, protože prostě není důvod, aby tam zůstali, jestliže Praha už neexistuje, jestli se mají vymazali z té tabuly, tak chceme, aby se z tabulky, tak chceme, aby se nám v těch ostatních tabulkách taky vymazal celý řádek, protože logicky už nedávají vlastně ta prodejná smysl. Tak doufám, že vám takhle ve zkratce to pomohlo pochopit, ty dvě funkce onDelete, onDelete setNull a Cascade. A je to určitě nesmírně užitečné, je to hrozně důležitý nastavovat právě ty hodnoty onDelete správně, aby se vám nestalo jako mě v téhle firmní databázi, že pak vám třeba nepůjdou vymazat některý zaměstnanci, nebo že vám to bude házet nějaký chybový hlášky, a celkově právě pro udržení konzistence té databáze a aby se vám data neopakovaly nebo někde nepřebývaly nějaký data, které už nejsou aktuální, které už byly smazané v jedné tabulce, tak by měly být vlastně smazané ve všech logicky navazujících tabulkách. Tak doufám, že vám to pomohlo a budu se na vás těšit v příštím videu.